V životě jsou situace, kdy se to na vás valí. Třeba už se vidíte na dovolený, ale partner má propadlý pas. Znáte to. Život není jednoduchý. Smart City vám ho má ulehčit. Třeba úřad bez čekání. Objednáte se online, s pasem, s registrací vozidla, nebo třeba na živnosťák. Prostě jednoduše, přesně na čas. Chytrá doprava? Hned víte, kdy to jede. Zaplatíte klidně i platební kartou. Po cestě šetříte data, protože Wi-Fi máte v centru zdarma. K čemu chytré aplikace? Vyfoťte rozbitou lavičku a my ji opravíme. Společně zlepšujeme život ve městě. Hledáme chytrá ekologická řešení, protože jsou prostě třeba. A zavádíme je do praxe. Je dobře myslet na budoucnost. A budoucnost jsou také hlavně naše děti. Čipy do družiny, bezpečný systém vyzvedávání ze škol. A ze školy na kroužek. Máte malou umělkyni nebo technika? Vyberou si podle chuti, zabaví se a něco opravdu naučí. Vy máte prostor zajít na úřad, přesně na čas, rychle a snadno, jak jste se objednali. To si člověk oddechne. Technických vychytávek můžete mít milion, ale chytře je použít a usnadnit si život, o to jde. Smart City není jen 1000 tabletů do škol. Smart City je prostě příjemnější život ve městě. Pro vás a vaše děti. Smart City Plzeň. Město chytrých řešení.